Savana Pastevci, tady je zase Pegas a začínám takovou novou krátkou sérii z našeho serveru. Novou a krátkou proto, protože už vyšla 1.4.5 a my ale ještě nemáme upgradeovaný server, takže z 1.4.2 bychom chtěl udělat něco, co bychom si chtěl vyzkoušet, a to je použití Steve'ovo vozíku, Steve's Cart. Tak, jak to funguje? Steve's Cart je takový malý milý mod, který se točí okolo tohohle prvku, který se jmenuje Cart Assembler. Cart Assembler se vyrábí tak, že dáte dohromady shooter se železem a s tohle speciální jednotkou, Simple PCB, nějaký control block, a Simple PCB se dělá z redstoneu, ze železa a ze zlata. Vidíte, že nic extra drahýho. Tato jednotka, Cart Assembler, vám potom umožní sestavit vozík s nejrůznějším využitím. Vlastně to, co šlo udělat ve Steve vozítkách verze 1, kde se to pamatuje, tak to jde udělat teďkon ve dvojce univerzální. Znamená, v jedničce byl třeba vozík, který těžil, který sklízel, který střílel na nepřátelé, vozíky nejrůznějšího využití, a teď máte jeden modulární, který si můžete přizpůsobit sobě úplně jak chcete. Tak, jdeme na to. Samozřejmě jsem zapomněl mezi tím, jak se dělá ten Simple PCB zlato a potom na střídačku tohlesto. Takže dáme zlato a budeme potřebovat dva, že jo? Takže 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. No, já na tomhle serveru se teďko nevyskytuju prakticky vůbec, takže tyhle ty prostředky, které tady mám, tak mám půjčený od Javima. Javime, díky. Sice jsi mi neodpověděl na ICQčku, jestli si je můžu půjčit, ale předpokládám, že ano. Když tak, sorry. Tak, a teď si objednáme takhle ten vozík, teda Cart Assembler. No, a teď jdeme někam ven. Jo, tohle je teda Javimův domeček, má tady spoustu osobních sejfů, do kterých nikdo nemůže, kromě administrátora. No, a teď Javimov nebezpečí úrazu. Teď jdem najít nějaký vhodný místo, kde bychom mohli. Vlastně vhodné místo ještě nepotřebuju, protože já si potřebuju vyrobit nějaký ten vozík, že jo. Takže co kdybychom to dali třeba já nevím, třeba sem? To by šlo, ne? Tam se pak ještě projde. Tak, a máme to. Hnedka pod včelí královnou. Jsme u Cart Assembleru. Co se můžeme dát? Motory, nějaký nástroj, což je vrták snad jenom, jestli si pamatuju dobře, nějaký attachmenty, nějaký úložiště a nějaký přídavky, čili podle tohohle to, co dáte sem, tak podle toho bude krmenej ten vozík. Ukážeme si, myslím, že tam jsou solární, primárně solární a na uhlí. Tool, to je vrták, tam jsou 4 druhy vrtáků. Attachments, tam jsou ty různý attachmenty a addony. Jedno z toho jsou takový ty různý, jako že to třeba střílí, nebo že má štít a tak. A jedno z toho jsou, že třeba to umí hlídat výšku, v který je, když vrtá. A storage, to je jasný, tam se dá nějaká bedínka. Začneme motorem. Engine. Tak engineu je tady určitě spousta, ale nás zajímá coal engine a solar engine. Protože chceme vrtat v podzemí, tak si dáme solar engine. Teďkon ještě. My můžeme. Každý ten modul má nějakou náročnost. Tenhle ten má třeba 15. A podle toho, jaký tělo toho vozíku, jaký vozík samotný zvolíme, což je
kart. Jak se to jmenuje? Zkusíme body. Ne, hůl, už jsem si vzpomněl, hůl. Tak, od toho, jaký hůl zvolíme, tak tady vidíte, kapacita 12 dohromady a jeden může mít maximálně 3 komplexnost. Čili pokud bychom chtěli použít třeba, podíváme se na vrták, třeba tenhle basic, pokud chceme, aby to umělo vrtat, tak musíme najít něco, co zvládne komplexitu 10. Tohle je základní vrták, pak je tady nějaký vylepšený vrták. Teď se dělá ze základního a z bloku diamantu. Jeho diamanty si javíme taky půjčem, jo? Díky. A jo, takže tenhle ten má třeba 45, no tak pokud si vystačíme s tím základním, tak potřebujeme hůl, který zvládne 10, což je standardní hůl, ten by nám mohl stačit. Ten se vyrábí tak, že potřebujeme spoustu železa a železní kolečka. Železní kolečka se dělají tak, že se vezme železo a okolo klacíky. No. Vyrobíme si teda základní hůl. Kde to je? Tady. Tak, potřebujeme nějaký ty klacíky, že jo? A potřebujeme ty kolečka, počkáme, potřebujeme ty kolečka 2. Takže... Tak. A dovnitř si dáme amidové kolečka. A teď... No, železa je v tomhle světě nějak podezřele málo. To si myslím, že bude dobrý, když se mi podaří standard hůl vyrobit vozítko, který bude umět se zavrtat pod zem a potom sklízet, teda těžit před sebou něco. Na to, aby si uměl hlídat výšku, tak potřebujeme něco, co umí hlídat výšku, čili height control, ten má komplexitu 20, to zvládneme. Kompas, zase ten PCB a spousta papíru. Jo, a o tom až za chvilku. Čili vozík máme, takže první dobrá zpráva. Máme vozík, ten se dal sem. Podle toho se nám otevřou tyhle okýnka, takže můžeme mít až 3 motory, jeden nástroj, nějaký attachmenty, nějaký úložiště. Jdeme mu dát ten vrták. Tak, já jdu zjistit, kde má, já vím, diamanty. Tak, diamanty nalezeny. A jdeme na to, čili máme vrták. Základní vrták. A můžeme tam dát vrták. Šup. Tak. Ready to assemble card. Kdybych to chtěl teď vyrobit, tak to stojí, semka musím dát nějaký uhlí potom a stojí to 44 vteřin. No a takhle by mi to moc daleko nedojelo, to bych to musel sám obsluhovat. Čili já potřebuji nějaký ten engine. Engine. Mezitím se snažím zachytit, já vím, na Facebooku a vyloudit z něj oficiálně ty zdroje. Takže engine gravitační, ne, tenhle ten. Jo, je to typ engine a uhelný je celkem jednoduchý, solární nechceme a ten malý uhelný, já myslím, že normální uhelný mi bude stačit. Takže to máme zase nějaký železo, uvnitř pec a dva pistony. Piston je, vidíte tady, on to používá forge or directory, ve kterým je možný zaměňovat libovolně dřevo, jak chcete. Ukážu tam dokonce dát aluminium, refine ingot, steel ingot, titanium ingot. Všechny ty, to jsou všechno jakoby zaměnitelné věci. Čili já si tady ujavím a vezmu budu potřebovat nějaký písty, tak já jdu zjistit, jestli... A mám to. Tak, začneme tím pístem.
Please, teď zkusím schválně si tam teda ten Refine Ingot a tady nějaký ty kobly a nahoru, jestli teda můžu to dřevo kombinovat. A je vidět, že můžu kombinovat jak chci. Dokonce i třeba takhle. Takže když udělám shift, tak to vyjde akorát. Se shiftem si to takhle vyhážu. No a teď schválně si to pamatuju. Jo, ještě potřebuju tu pec. Takže uděláme pec. Šup. Takže pec byla uprostřed. Píst byl takhle a takhle do kolečka bylo železo. Musím říct, že teda železa je fakt málo. No, by se to líp hodilo sem někam, co? Hele, co by to bylo tamhle? To by asi šlo. To by asi šlo, ale já teďko nemám krumpáček, takže já do toho radši nebudu kopat. Dobře. Engine je tam. Už to trvá 2 minuty 21. Komplexita je... kolik? Schválně. 25, což se mi píše tady. Ano, super, maximálně 200. Čili, už to může jezdit, vidíte, že se to dokonce i to. Když bych tam dal víc engine, tak to možná pojede rychlejš. Potom basic drill, jasně, a teď potřebujeme mu dát nějakou tu storage, to znamená, co jsem udělal? Waypoint a to bude tý minimapy asi, že jo. Takže já potřebuji udělat nějakou bedínku, chest. A umí upgradeovat chesty, výborně, no. Tak mi bude stačit asi základní. Základní bedínka, asi dáme základní bedínku. Ono to má ještě potom nějaký... ono to dokonce umí převážet vodu a pak to má, nebo teda tekutiny, než to má potom takový jako tanky po straně, myslím, že side, takhle, side chests, který se dělají takhle, huge chest plate, ani nevím, jakou to má kapacitu, a dělá se to ze spousty dřeva, to by se mohli zkusit, že jo, side chest, jak to schválně bude vypadat. Že potřebujeme dřevo, potřebujeme ještě nějaký normální dřevo, tak já si naboju nějaký dřevo zajištěno. Takže uděláme si asi takhle, že by dvě. Tady zkusím nějak takhle namnožit. To bych chtěl, kdyby to tady nějak jako šlo rovnoměrně rozmístit. Čím je tohleto? Jo, to je nějaký ten třídicí mechanismus. Takže máme chest. Pejny. Chest pain, když si dám recept, tak je takhle. A k čemu se dá použít? Pravý tlačítko, že jo? Takže potřebuju chest lock, potom tenhle ten huge chest plane. Jo, já myslím, že musím použít některý z těch chestů, že nemůžu použít normálně, musím použít ten typ storage. Takže máme přední, vnitřní, tam mi stačí ten zámeček. A potom ten large chest plane, huge chest plane, pain a iron. No, tak já myslím, že by pro nás byly nejlepší možná ty postraní. Tak, na to potřebujeme tyhle ty chest painy a pak ty velký. A pak ten zámeček, jak se dělá? Železo a shooter. Fajn. Železo zajištěno. Já vím, zapláče, až to uvidí. Protože jsem to tady teď trošku vyluxoval. Chest lock a nejde to udělat s nějakým jiným? Zajímavý. Takže aha, to jsem ani nevěděl. Takže teď mi to vlastně ukazuje, co mám kam dát. Nic, já to nemám, takže ještě potřebuju dát. To je dobrý, tak to budu příště používat. Čili, když jste takhle na crafting table a dáte, kde to sem, počkat, jo, udělám to R, nebo teda mohu se nádhernou U, a teďkon chci tohle z toho vyrobit, ale to ještě nemám. Takže potřebuji udělat huge chest
Pain, to se dělá z normálních. Tak a teď, abych to nezapomněl, což tady nezapomenu, tak to dám takhle. A mohl bych to rovnou nějak třeba se shiftem? Asi nemohu, že jo. Tady by se mi hodilo to nějak jako rovnoměrně rozmístit. Autofill. No, to není ono. Sorting. Ne, to je nějaký help, to nechci. Já to budu muset vymyslet ještě. No, teď mi to samozřejmě zmizelo, ale to nevadí. Já myslím, že to ještě využiju. Tak, huge chest pain. Výborně. Tak teď nevím, kolik jich potřebuju, tak si vezmu takhle třeba ty 4. Tohle to si sbalím a teď potřebuju tyhle ty large a ty jsou jenom jako 4. Takže to dáme takhle. 4. Kolik jsem jich potřeboval? Potřeboval jsem 4, 2, jo, 2. No, tak by mi stačily 2, že jo. To akorát, výborně. No a teď to použiju. Teď totiž potřebuji udělat, jo, ještě potřebuji udělat tohleto. Takže semka dám želízko, semka dám šutlíček. Mám jich 8. Výborně. A teď potřebuji udělat pedínku, tuhle. No, a protože to člověk snadno zapomene, tak si to takhle dám. Ještě bych potřeboval, kdyby mi to něco jako automaticky naplnilo. No, to už bych byl možná moc línej, že? A zkusím to potom někde na IRCčku zjistit. Výborně, máme side chesty. Blahopřeju si. A jdeme je umístit semka. Pojď. Skvělý, takže máme storage. Tak. Myslíte, že když napíšu attachment tady, že mi to najde všechny attachmenty? No, překvapivě našlo. Možná jednodušší způsob by byl využít tadyhle ty subsety, protože Raycraft tady mám. Tady mám vozítka, detektory. Detektor jako nechci, ten se dá použít třeba detektor na vodu, jo? Ne, možná tady? Ne, to ne, ale tady detektor, podle mě tam bude detektor na vodu. Tohle nevím, co je. Nevím, na zvířátka. Že je něco prázdného, na energii, na exploziva. A někde by tam mohl být i že je voda. Na ovce. No, takže takhle prostě to jde dělat. Dobrý, takže já podívám se teda, jaký attachment bych si mohl udělat. Pojď. Tak, tady musel pořešit nějaký... Jo, torch placer, to je super, to bych chtělo. Že, aby nám to osvětlovalo po cestě, když to bude dělat ten tunel, aby nám to ten tunel osvětlovalo. Takže zase spousta železa a trojita torčka. Je spoustu železa a trojitou torčku. A jdeme na to. Torčky. Kde jste? Tady. Šup. Potřebuju 2 ty trojitý torčky, že jo? A teď jsem říkal tohle. Takže si to asi takhle semka dáme, ta je paráda. Teď tam dáme takhle železo. To je posledních 16 železa, co tady mám. A jdeme to tam dát. Tak. Takže side chest nemůžu udělat zároveň napravo s tím. No, takže nemůžeme udělat tu sajtovost. Tu postraní a musím udělat vnitřní. Dobře. Storage. Postraní ne, takže buď to na vrchu, anebo vpředu, anebo uvnitř.
Kdybych tak ještě věděl, kolik tam toho vyjde, že? A tyhle jste umí dokonce vybrat z něčeho. Extraktovat. Takže interní. Zámeček. O, to je easy. Easy peasy. To máme naštěstí všechno. Tak ještě jednou. Interní storage. Šup tam s tím. Zámeček. A raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. No, hod nám tady zbyde jedna. Jo, to funguje. Takže máme, vidíte tady, to umístuje ty pochodně. Motor máme, vrták máme, umístěvání na pochodně máme, storage máme. Tak, a co ještě bychom si mohli jako attachment vzít. Aby to mělo pokládat koleje. No, to se hodí, že? Takže zase kolej máme, šutry máme, železa máme. Výborně, proč jsem vlastně tady? Když je to mnohem... Jojo! Když je mnohem lepší, aby jsem byl u toho, že jo? Přímo u týhle naší. Takže pokládání kolejí. Velký pokládač kolejí, to nechci, já chci normální. Šup, šup. Šup, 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 šup. Vidíte, já jsem si tady zároveň chytře vzal i tohle. Tak. Stavěč mostů. No, zatím... Jak je to náročný? Zatím asi ne, když tak příště. Track removal, to aby to zase za sebou ty koleje bralo. Tohle je zavažovač, fertilizer, sedátko, abych tam mohl sedět. Advanced control, teď už tam sedím. Shooter, čistící mašina, nosič dynamitu, štít, tavič, extrémní tavič a tohle něco hraje. To já bych ještě asi potřeboval ten bridge builder postavit. No, ale už se mi nechce investovat to železo. No, uvidíme, jestli na to zbyde nějaký železo. Ještě si vezmeme teda ty addony. Tak, kontrolor výšky, detektor vody, detektor zvířat, vesničana, monstra, ruční brzda, neviditelný štít, pak jsou tady ty huly, obarvováč a detektor netopíra. Já myslím, že kontrol, když se mi ten vozík nevrátí, on by se měl vrátit, jak by tam měl plnou vnitřní storage, jo, ten baťužek. Tak, dáme kontrol na výšku a kompas, takže potřebujeme 4. Kompas si musíme vyrobit, ten jsem tady nikde okolo neviděl. Šup. Kompas máme. Tak, co dál? Papír. Wood chips. Dopis. Z jakýho to je modu, pro boha. No, tak já jdu najít sugar cane. Jo, abych mohl vyrobit papíry a budem papíru potřebovat 5 a potom PCB budem potřebovat, na to snad ještě všechno mám. Tak zase, že se nám tady vloudil malý bug, protože prostě není tady široko daleko žádný papír. Je tady jenom spousta knihoven okolo, to jsem našel, ale papír žádnej. No, takže jdu se vypravit někam na výpravu, takže si tady zatím odložím věci, nějaký truhličky a vrátím se